potleskem porcvíkem osobní lidem, který dneska ještě na Parketici vítáme a který připravili letos další choreografie, který přestože dnes tady můžou být sami v téhle disciplíně, tak byli najdeme v rámci celé České republiky. Konkurenci, kterou přivezeme už na mistrovství Čech a budeme zvědaví, jak krásně budou vypadat společně na jednom pódiu tady na tradiční skupině roku. Between Two Worlds je název choreografie, která se představí právě teď. Já si doufám, přišla už nějaká atmosféru, pojďme jí dopřát krásný potles pro Modern Dance Studio.